to, tak to uděláme. Stejně ten zbytek paliva. Takže povedlo se to nakonec dobře. Sice jsem vyhodil palivo, ale nechtěl jsem je tam s tím manévrovat. Už by se mohlo vracet, no. Světelné podmínky nejsou teda nic moc. Ještě když jsem se to tak hezky přisvítil. A ne, to jsou pořád ještě ty síly tam vyznačený. Jo, zrychlený to je. Pardon. A prostě letí pěkně. Tady je vidět, že je vlastně ten motor je vlastně ta LVT45. Ale zvětšená na nějakých na nějaký 2 metry. Takže poněkud výkonnější a trochu víc odpovídá tému vakuovému Falconu. Já jsem tam teda přidal nějaký solární panely pro případ, že bych na to dům opravdu letěl. Autíčko sice má baterky, ale nejsem si jistý, jestli by až kdo mě vydrželi. Bude jenom minimální cirkularizace, což to je hodně málo. Ten program je úplně výborný na tohleto. Tak. Ještě to trochu šoupnu do světla, ať se na to můžeme podívat, v jakém stavu to vyletělo. Tesla Roadster verze Kerbal Space Program v celé kráse. No. Přidal jsem teda i nějaký padáčky pro případ, že bych na tu dunu letěl, ale mám teda hloupý pocit, že by to autíčko asi nepřestálo vstup do atmosféry, i když možná je všechno. Ten motor vychází, má nějak delta dohromady 2000, já jsem se vám podíval. Delta V, dohromady 2700. K té duně, v tým zrychleným módu, to vychází něco přes tisícovku, takže tisíc by tam měl zůstat na nějaký další manévry. No, kdo ví, možná bych se vešel. A to bude asi všechno. Pokud poletím s tímhle na dunu, tak na nejvyšší příště, protože teď už rozhodně ne v tomhle videu. Děkuji za sledování, budu rád za like, případně za odběr. Díky, mějte se.